dobré, pivko. Pivo, prosím. Už ti bylo 18. Jasně. Já jsem plnoletej dávno. Ticho. Dobrý večer. Sledujete pořad Pátračka, který připravujeme ve spolupráci s policií. Dnešní relace bude věnována případu vraha, který zabíjí své oběti na parkovištích u restaurací a barů. Policii se dosud nepodařilo zjistit motiv, který zabijáka nutí vraždit. První obětí tohoto vraha se stal 42-letý John Stenard. Jehož mrtvé tělo bylo nalezeno v časných ranních hodinách. Díky. Druhou obětí je 70-letý Alfred Teddings. Byl nejprve omráčen a později uškrcen stejným způsobem jako další oběť, policista Collins. Je síla. Vyšetřováním byl pověřen detektiv David Knight, který potvrdil, že ani jednou nešlo o loupežnou vraždu. Přes důkladné vyšetřování se nepodařilo prokázat jakýkoliv vztah mezi oběťmi. Podle mínění expertů bude vrahem nejspíš nějaký psychopatický muž ve věku mezi 30 až 50 lety. Prosíme televizní diváky, kteří mají o těchto případech jakékoliv informace, hele, na to aby nám zatelefonovali na číslo 323-756-827. Děkujeme. Sakra. Vás to nějak bere, ne? S dovolením. Jeden gin s tonikem, vodku, pomerančový džus a oříšky. Máš tu kolu? Ježiš, promiň, trochu jsem se zamyslela. Ach jo. No jo, teď to už bude. Já si dám ještě jedno teda. Zítra nemáš školu? Ne. Nemáte oheň? Hele, tady se nekouří, musíš ven, mladej. To vás ten vrah fakt tak sebral? Jaký vrah? No ten záhadný zabiják z parkoviště. Hele, máte hezký téma, ale my jsme tady v práci, mladej. Nalej mi dvě dvojky Portugalu, tamhle pro mladýho. Co jsou takovýmu týpkovi dvě vína? Asi na někoho čekáme. Jasně, na vraha. Hele, tady je. Kdo? Támhle mu přišla buchta. A jo. No, normální rande. Ale třeba je ten zabiják fakt tady. A houby. Akorát nemáte parkoviště. Máme, u zadního vchodu. Fakt jo? Jo, tady se nikdy nic neděje. Další dvě dvojky bílýho. Jasně. Já si nám teda taky ještě jedno. Ale poslední. A pak se koukej ztratit, šup. Kdyby šéf viděl, komu nalejvám, tak by mě zabil. Dobrej. Dobrej. Co pak si dáte? Pivo, prosím. Nechtělo by to spíš něco ostřejšího, co? Ne, dám si pivo. Prosím. Tak jestli si teď nedám skleničku, budu vraždit, inspektore. Můžu? Všechno, co jsem mohl, už jsem řekl na oficiální tiskové konferenci. Je mi líto. Ale, inspektore, já nejsem novinářka. Promiňte. Pokud chcete, všechno o tom případu se dočtete v novinách. Novinám já nevěřím. Mají ve zvyku vypouštět některé podstatné detaily. No třeba ten druhý. O tom, že neměl uši, nic nenapsali. Tak co si spolu dáme k pití, inspektore? Nebo můžu ti říkat Davide? My se známe, slečno. Jenom zprostředkovaně. Davide. Budete si přát? Jo, tak tady pro pána ještě pivo a pro mě rajčatovou šťávu, prosím. Hned to bude. Tak, a teď dovolte, abych se vám představila. Jmenuji se Jenny Milesová. Jenny Miles. Jenny Milesová. A jsem ženou vašich snů. Ale neříkejte. Dalo by se tomu říkat krevní pouto, Davide. Já jsem totiž ten vrah. Ten hospodský zabiják, to jsem já. Tak to vám tedy gratuluju, Jenny. Tady to máte. Díky. Děkuju. Tak to jste se zrovna stala další členkou malého, tak říkajíc, společenství cvoků, co se nám denně dobrovolně přiznávají. Není těžké tě stopovat, Davide. Vyplížíš se zadním vchodem, jdeš sám. Každý večer tak. Dvě piva a domů. A tohle mě vážně nebaví. Ať jste kdokoliv, nezdělím vám žádné podrobnosti o žádném případu. A teď bych byl rád, kdybyste zmizela. Jasný? Žube 52. Ta první vražda, Davide, to byla vlastně docela nuda.
A ta druhá? Příliš pozdě pochopil, jaká je hloupost nabízet mi pomoc při výměně pneumatiky. Ne, že by to auto bylo moje. A pak jsem si vzala jeho uši. A to už se dostáváme k tomu policajtovi. Řekla jsem mu, že mi teče z auta olej, jestli by se na to nepodíval. Chvíli potom se ještě třásl, takže jsem musela u pořádný kus ustoupit, aby mě nezašpinil. A to si konec konců dokážeš představit, Davide. Ale s krví nikdy nejsou moc velké potíže. Když zaútočíš zezadu a chvíli počkáš, tak... Někteří trošku sténají, ale to není v noci na parkovišti u hospody nic neobvyklého. Měla jsem ještě spoustu času na pořízení trofejí. Ale o tom jste novinářům neřekli. Že, Davide? Odkud sakra máte tyhle ty údaje, dámo? No přece z místa činu. Prosím. Říkej mi, Jenny. Přišla jsem za tebou z dobré vůle, takový... malý víkendový dáreček pro bezradného detektiva. Tak fajn. Okamžitě se mnou půjdete na stanici. Zkus mě dostat z téhle židle a začnu křičet. No jak to asi bude vypadat, Davide? Když obviníš mladou ženu, kterou si obtěžoval u baru ze série vražd, o nich jste prohlásili, že je nejspíš spáchal psychopatický muž pod 40. To bude sousto pro novináře. Dobře, Jenny. Pojďme si to ještě jednou projít, ano? Souhlasím. Takže vy se přiznáváte k těm hospodským vraždám? To není přesné. Já jen říkám, že jsem ten zabiják. Aha. A můžete to nějak dokázat? A můžeš ty nějak dokázat, že nejsem? Jenny, upřímně, vy jste ta poslední, kterou bychom s tímto případem dávali dohromady. To mě na tom právě nejvíc baví. Tak dobře. Jste hospodský zabiják, ale proč? Protože se mi to líbí. To je důvod. A musí být ještě nějaký jiný. Proč zrovna u hospod? Je to mnohem jednodušší. Když zabiješ střízlivého a pak to zkusíš s opilým, je to prostě jednodušší. Proč jste tomu starci uřízla uši? Ale... řekla jsem si, aby se ti vaši psychologové taky trošku přišli na své. Co se stalo s levým okem policisty Collinse? Výborně, Davide, chyták. Do kapsy u kalhot se mu strčila pravé oko. Levé zůstalo, kde bylo. A proč jsou to samý muži? Jde to s nimi hrozně lehko. Ale nevylučují ani ženy. A proč mi to tady všechno vykládá? Sláva, Davide. Konečně jsme se dostali k nějaké relevantní otázce. Slečno, ještě jednou prosím tady pro dámu. Jenny? Davide, říkej mi Jenny. Hned to bude. Děkuju. Takže... napovídali jste o mě spoustu nesmyslů. Chtěla jsem vám ukázat, jak jste se spletli a taky, že jsi zcela bezmocný, protože mi nedokážeš zabránit, abych v tom pokračoval. Jestli jste to opravdu vy, snadno vás chytíme během chvíle, tu mám policejní vůz. No tak, Davide, v notě zmizím, ztratím se v davu, žena středního věku, střední váhy, středního vzrůstu, zvláštní znamení žádná. Nevěříš přece, že jsem ti řekla pravé jméno. Úplně bude stačit, když si zítra ostříhám a obarvím vlasy. Jsem nepolapitelná. Přečti si tohle. A to je zas co za nesmysl? Třeba tvoje největší šance. Vážená redakce, zasílám vám stručnou informaci ve věci nedávných hospodských vražd. Včera večer jsem se sešla s inspektorem Knightem, který tak neschopně vede pátrání po výsledcích mé práce. Poté, co jsem mu odhalila svou totožnost. Odmítl má tvrzení způsobem, který musím nazvat urážlivým, no tak to... Pokračuj! Jelikož...
Jelikož tím ranil mou hrdost, rozhodla jsem se, že mu pravdivost svých tvrzení dokážu. Vyzvala jsem inspektora Knighta, aby namátkou vybral mou příští oběť z hostů baru. Jím vybraná oběť je... Kto si prosím doplníš sám? Ďábelské, že? Velice lituji, že to muselo skončit takhle. S pozdravem, Jackie. Rozparovačka. Rozparovačka? To je elegantní detail, Jenny. Díky. Tak. Davide, proč mi nevybereš oběť? Jste blázen? Já to myslím vážně. Ani mě nenapadlo. Co se ti nezdá? To je směšný. Ne, nemusíte mi nic dokazovat. Já vám věřím. Užíváte teď nějaké léky? Pokud se mi chceš vysmívat, byla bych ti vděčná, kdybys udělal, oč jsem tě žádala. Víte, že to udělat nemůžu, Jenny. Protože máš trochu nahnáno, že jo? Pane bože. Já jsem policista. A vy to víte. Vždyť jste inteligentní. Lichotky. To se dalo čekat. No tak, Davide, ukaž, co v tobě je. Chyť se té příležitosti. Jestli se ukáže, že jsem si vymýšlela, mého dopisu si nikdo nevšimne, prostě popřeš, že by se se mnou někdy setkal. O nic nepřijdeš. Nabízím ti kšeft. Vyber toho dnešního nešťastníka a já ti povím všechno, co budeš chtít vědět. Co pak? Ještě jedno, pane? Ne. Pardon. Dobrý. Tak víte co, Jenny? Ano? Tak třeba tamhle ta dívka. Ta, co sedí s tím klukem? Jo. Počkej, tady hned jsem zpátky. Zeptám se jí, jak se jmenuje. Slečno? Slečno, prosím vás. Já bych se jenom chtěla zeptat. Díky. Maliganová. Co? Jmenuje se Susan Maliganová. Myslíš si, že jsme spolu byli na dovolené? To mě dost urazilo. Napíšu to jméno. Susan Maliganová. Tak. Promiň, Davide, už jenom chvilku. Zajdu za tím klukem. Haló, mladíku, prosím vás. Já? No, co je? Ano. Děkuju vám. A to je pro vás. Ten mladý muž to odnese rovnou do redakce. Dala jsem mu pořádné dýško. Myslela jste na všechno. To je vzácná příležitost pozorovat odbornici při práci. Ten sarkazmus je jenom maska, Davide, viď? Ale pod ní... Je ta ženská blázen? Nebo mluví pravdu? Nebo obojí? Chudáčku. Na to už je pozdě, Davide. Kola se dala do pohybu. Slečnu Maliganovou její drahoušek vytrvale nalévá vínem. V nejbližších 15 minutách, plus minus, bude Susan určitě potřebovat na dámy. Pokud tam nikdo jiný nebude, postarám se o ní přímo v kabince. Teď už musíme mít jen trpělivost, Davide. Ty nevěříš ani slovu z toho, co jsem říkala, že ne? Já věřím, že tomu věříte vy, Jenny. A taky mám dojem, že byste potřebovala pomoc. Jste teď trošku rozrušená. Podívejte se, Jenny, já tuhle tu práci dělám léta. Vím moc dobře, jak to chodí. Takovéhle případy některé lidi přitahují, dávají jim sílu, pocit moci, nějak přesvědčí sami sebe, že oni jsou tím vrahem a jejich sebevědomí se vznese do nadoblačných výšin. Tobě to pořád nedochází, že, Davide? Jenny, ne, máte pravdu, nedochází mi to. A už taky ty nesmysly nemíním poslouchat ani o minutu déle. Jděte si prosím vás po svých a mě nechte na pokoji. Susan! No podívej. Susan jde na záchod. A teď mě omluv. Tady do jejího osudu vstupuji já. Ještě jednou to samý? Cože? Ještě jedno, pane. Ne, ale
Prodám mu určitě rajčatovou šťávu. Klídek. Uvidíte, že ji tu máte každou chvilku zpátky. No, tak to bychom měli. Na zdraví. A co jste jí udělala, Jenny? Laik by nejspíš řekl, že jsem zhasila svíci jejího života. A vaši patologové vám poskytnou další podrobnosti. Tak jsem hospodský zabiják, nebo ne? To se dá zjistit jediným způsobem. Za těmi dveřmi je odpověď. No tak, Davide, troufneš si vtrhnout na dámské záchody? Chcete ze mě udělat blázna? Ale Davide, v čem by pak byl ten vtip? Při vyšetřování si spackal, co smohl. Dokonce si smyslel, že jsem muž. Řeknu ti ještě něco, Davide. Zítra ráno tě z toho případu odvolám. Novináři budou mít novou hrdinku, Jackie rozparovačku. Nevíte o mně vůbec nic a nikdy, nikdy mě nenajdete. A já v tom budu pokračovat. Zabijím, protože je to tak jednoduché. Zabijím, protože můžu. Dnes večer jsem svým způsobem zabila i tebe. Jestli je cokoliv z toho pravda, zatknu vás během pár minut. Ale neměl bys to v tom případě nejdřív zkontrolovat? Přiznej si to, Davide. Umíráš touhou vtrhnout na ten záchod. Ale jakmile se odtud hneš, slehne se po mně zem. Mohl bych vás zatknout hned teď. Promaření času policisty. Ona ještě pořád nevylezla, co? Slečno, slečno, prosím vás. Přece jen si ještě dáte, pane? Jsem policista. Tady na toaletách je jedna mladá dáma. Já mám vážný důvod se o ní obávat. Mohla byste tam jít a podívat se? Při tomhle návalu nemohla by tam zajít tady vaše přítelkyně? Už jsem tam byla. Nic se tam neděje, je jen trochu unavená, nic víc. Trojka chce platit. Jo, už letím. No. Mám dojem, Davide, že se toho budeš muset ujmout sám. Dobře. S dovolením, puste mě. Čeká, tak pozor. Otevřete. Otevřete. Otevřete ty dveře. Otevřete. Pane. Otevřete! Pane, tady jste na dámský toaletě, pojďte. Slyšíte mě? Otevřete ty dveře! Poslouchejte, já jsem majitel tohohle baru. Otevřete. Když chcete dělat výtržnosti, zavolám policii. Já jsem policista. Otevřete ty dveře, slečno. Slečno, jestli můžete, tak otevřete ty dveře. Susan? Susan, jste v pořádku? Co to má znamenat? Nechte mě, prosím vás, pracovat, ano? Susan, prosím vás. Susan... Susan, odpovězte mi. Slyšíte mě? Susan! Budeme muset ty dveře vyrazit. To snad ne. Ta dívka vevnitř je na tom zlé, možná, že je mrtvá. Co? Jsem v pořádku, nic mi není. Měla jsem tady jenom chvíli zůstat, dostala jsem tyhle peníze. Promiňte! Susan Maliganová, správně bych vás měl zatknout za spoluúčast na podvodu. Ale já jsem Wendy. Cože? Wendy Blakeová. Kdo je Susan Maliganová? Klídek, klídek, já vám povím, kdo je Susan Maliganová. To je ta holka, co vám celý večer nalejvala pití. A jak tak koukám, bylo to až moc, co? Ta barmanka. Jo, pojďte, jdeme ven. Ta nejlínější barmanka, která u mě kdy pracovala. No, vidíte, zase někam zmizela. Kde je Susan? Šla si zakouřit ven na parkoviště s přítelkyní tamtoho pána. Já tu Maliganovou vlastnoručně zabiju. Ještě dneska poletí. Ta to má spočítaný. V případu vraha, který zabíjí své oběti na parkovištích, u restaurací a barů. Policii se dosud nepodařilo zjistit motiv, který zabijáka nutí vraždit. První obětí tohoto vraha se stal 42-letý John Stenard. Jehož mrtvé tělo bylo nalezeno v časných ranních hodinách. Díky. Druhou obětí je
je 70letý Alfred Teddings. Byl nejprve omráčen a později uškrcen stejným způsobem jako další oběť, policista Collins. To je síla. Vyšetřováním byl pověřen detektiv David Knight, který potvrdil, že ani jednou nešlo o loupežnou vraždu. Přes důkladné vyšetřování se nepodařilo prokázat jakýkoliv vztah mezi oběťmi. Podle mínění expertů bude vrahem nejspíš nějaký psychopatický muž ve věku mezi 30 až 50 lety. Prosíme televizní diváky, kteří mají o těchto přepadeních jakékoliv informace, hele, na to aby nám zatelefonovali na číslo 323-756-827. Děkujeme. Sakra. Vás to nějak bere, ne? S dovolením. Jeden gin s tonikem, vodku, pomerančový džus a oříšky. Máš tu kolu? Ježiš, promiň, trochu jsem se zamyslela. Ach jo. No jo, teď to už bude. Já si dám ještě jedno teda. Zítra nemáš školu? Ne. Nemáte oheň? Hele, tady se nekouří, musíš ven, mladej. To vás ten vrah fakt tak sebral? Jaký vrah? No ten záhadný zabiják z parkoviště. Hele, máte hezký téma, ale my jsme tady v práci, mladej. Nalej mi dvě dvojky Portugalu, tamhle pro mladýho. Co jsou takovýmu týpkovi dvě vína? Asi na někoho čekáme. Jasně, na vraha. Hele, tady je. Kdo? Támhle mu přišla buchta. A jo. No, normální rande. Ale třeba je ten zabiják fakt tady. A houby. Akorát nemáte parkoviště. Máme, u zadního vchodu. Fakt jo? Jo, tady se nikdy nic neděje. Další dvě dvojky bílýho. Jasně. Já si nám teda taky ještě jedno. Ale poslední. A pak se koukej ztratit, šup. Kdyby šéf viděl, komu nalejvám, tak by mě zabil. Dobrej. Dobrej. Co pak si dáte? Pivo, prosím. Nechtělo by to spíš něco ostřejšího, co? Ne, dám si pivo. Prosím. Tak jestli si teď nedám skleničku, budu vraždit, inspektore. Můžu? Všechno, co jsem mohla, už jsem řekl na oficiální tiskové konferenci. Je mi líto. Ale, inspektore, já nejsem novinářka. Promiňte. Pokud chcete, všechno o tom případu se dočtete v novinách. Novinám já nevěřím. Mají ve zvyku vypouštět některé podstatné detaily. No třeba ten druhý. O tom, že... Dokázat? A můžeš ty nějak dokázat, že nejsem? Jenny, upřímně... Vy jste ta poslední, kterou bychom s tímto případem dávali dohromady. To mě na tom právě nejvíc baví. Tak dobře. Jste hospodský zabiják, ale proč? Protože se mi to líbí. To je důvod. A musí být ještě nějaký jiný. Proč zrovna u hospod? Je to mnohem jednodušší. Když zabiješ střízlivého a pak to zkusíš s opilým. Je to prostě jednodušší. Proč jste tomu starci uřízla uši? Ale řekla jsem si, aby si ti vaši psychologové taky trošku přišli na své. Co se stalo s levým okem policisty Collinse? Výborně, Davide, chyták. Do kapsy u kalhot se mu strčila pravé oko. Levé zůstalo, kde bylo. A proč jsou to samý muži? Jde to s nimi hrozně lehko. Ale nevylučují ani ženy. A proč mi to tady všechno vykládá? Sláva, Davide. Konečně jsme se dostali k nějaké relevantní otázce. Slečno, ještě jednou prosím tady pro dámu. Jenny? Davide, říkej mi Jenny. Hned to bude. Děkuju. Takže... Napovídali jste o mě spoustu nesmyslů. Chtěla jsem vám ukázat, jak jste se spletli a taky, že jsi zcela bezmocný, protože mi nedokážeš zabránit, abych v tom pokračoval. Jestli jste to opravdu vy, snadno vás chytíme. Během chvíle tu mám policejní vůz. No tak, Davide, minutě zmizím. Ztratím se v davu, žena středního věku, střední váhy, středního vzrůstu, zvláštní znamení žádná. Nevěříš přece, že jsem ti řekla pravé jméno. Úplně bude stačit, když si zítra ostříhám a obarvím vlasy. Jsem nepolapitelná. Přečti si tohle. A to je zas co za nesmysl?
třeba tvoje největší šance. Vážená redakce, zasílám vám stručnou informaci ve věci nedávných hospodských vražd. Včera večer jsem se sešla s inspektorem Knightem, který tak neschopně vede pátrání po výsledcích mé práce. Poté, co jsem mu odhalila svou totožnost. Odmítl má tvrzení způsobem, který musím nazvat urážlivým, no tak to... Pokračuj! Jelikož... Jelikož tím ranil mou hrdost, rozhodla se... O tom případu se dočtete v novinách. Novinám já nevěřím. Mají ve zvyku vypouštět některé podstatné detaily. No třeba ten druhý. O tom, že neměl uši, nic nenapsali. Tak co si spolu dáme k pití, inspektore? Nebo můžu ti říkat Davide? My se známe, slično. Jenom zprostředkovaně. Davide. Budete si přát? Jo, tak tady pro pána ještě pivo a pro mě rajčatovou šťávu, prosím. Hned to bude. Tak, a teď dovolte, abych se vám představila. Jmenuji se Jenny Milesová. Jenny Miles. Jenny Milesová. A jsem ženou vašich snů. Ale neříkejte. Dalo by se tomu říkat krevní pouto, Davide. Já jsem totiž ten vrah. Ten hospodský zabiják, to jsem já. Tak to vám tedy gratuluju, Jenny. Tady to máte. Díky. Děkuju. Tak to jste se zrovna stala další členkou malého, tak říkajíc, společenství cvoků, co se nám denně dobrovolně přiznávají. Není těžké tě stopovat, Davide. Vyplížíš se zadním vchodem, jdeš sám. Každý večer tak. Dvě piva a domů. A tohle mě vážně nebaví. Ať jste kdokoliv, nezdělím vám žádné podrobnosti o žádném případu. A teď bych byl rád, kdybyste zmizela. Jasný? Ta první vražda, Davide, to byla vlastně docela nuda. A ta druhá? Příliš pozdě pochopil, jaká je hloupost nabízet mi pomoc při výměně pneumatiky. Ne, že by to auto bylo moje. Pak jsem si vzala jeho uši. A to už se dostáváme k tomu policajtovi. Řekla jsem mu, že mi teče z auta olej, jestli by se na to nepodíval. Chvíli potom se ještě třásl, takže jsem musela u pořádný kus ustoupit, aby mě nezašpinil. A to si konec konců dokážeš představit, Davide. Ale z krví nikdy nejsou moc velké potíže. Když zaútočíš zezadu a chvíli počkáš, tak... Někteří trošku sténají, ale to není v noci na parkovišti u hospody nic neobvyklého. Měla jsem ještě spoustu času na pořízení trofejí. Ale o tom jste novinářům neřekli. Že, Davide? Odkud sakra máte tyhle ty údaje, dámo? No přece z místa činu. Prosím. Říkej mi, Jenny. Přišla jsem za tebou z dobré vůle, takový... Malý víkendový dáreček pro bezradného detektiva. Tak fajn, třeba tamhle ta dívka. Ta, co sedí s tím klukem? Jo, jo, jo. Počkej, tady hned jsem zpátky. Zeptám se jí, jak se jmenuje. Slečno? Slečno, prosím vás. Já bych se jenom chtěla zeptat. Díky. Maligenová. Co? Jmenuje se Susan Maligenová. Myslíš si, že jsme spolu byli na dovolené, to mě dost urazilo. Napíšu to jméno. Susan Maligenová. Tak. Promiň, Davide, už jenom chvilku. Zajdu za tím klukem. Haló, mladíku, prosím vás, na moment. Já? No, co je? Ano, děkuju vám. A to je pro vás. Ten mladý muž to odnese rovnou do redakce. Dala jsem mu pořádné dýško. Myslela jste na všechno. To je vzácná příležitost pozorovat odbornici při práci. Ten sarkazmus je jenom maska, Davide, viď? Ale pod ní
Je ta ženská blázen, nebo mluví pravdu, nebo obojí, chudáčku. Na to už je pozdě, Davide. Kola se dala do pohybu. Slečnu Maliganovou její drahoušek vytrvale nalévá vínem. V nejbližších 15 minutách, plus minus, bude Susan určitě potřebovat na dámy. Mm-hmm. Pokud tam nikdo jiný nebude, postarám se o ní přímo v kabince. Teď už musíme mít jen trpělivost, Davide. Ty nevěříš ani slovu z toho, co jsem říkala, že ne? Já věřím, že tomu věříte vy, Jenny. A taky mám dojem, že byste potřebovala pomoc. Jste teď trošku rozrušená. Podívejte se, Jenny, já tuhle tu práci dělám léta. Vím moc dobře, jak to chodí. Takovéhle případy některé lidi přitahují, dávají jim sílu, pocit moci, nějak přesvědčí sami sebe, že oni jsou tím vrahem a jejich sebevědomí se vznese do nadoblačných výšin. Tobě to pořád nedochází, že, Davide? Jenny, ne, máte pravdu, nedochází mi to. A už taky ty nesmysly nemíním poslouchat ani o minutu déle. Jděte si prosím vás po svých a mě nechte na pokoji. Susan! No podívej. Susan jde na záchod. A teď mě omluv. Tady do jejího osudu vstupuji já. Ještě jednou to samý? Cože? Ještě jedno, pane. Ne, ale pro dámu určitě rajčatu. Nevěříš přece, že jsem ti řekla pravé jméno. Úplně bude stačit, když si zítra ostříhám a obarvím vlasy. Jsem nepolapitelná. Přečti si tohle. A to je zas co za nesmysl? Třeba tvoje největší šance. Vážená redakce, zasílám vám stručnou informaci ve věci nedávných hospodských vražd. Včera večer jsem se sešla s inspektorem Knightem, který tak neschopně vede pátrání po výsledcích mé práce. Poté, co jsem mu odhalila svou totožnost. Odmítl má tvrzení způsobem, který musím nazvat urážlivým, no tak to... Pokračuj! Jelikož tím ranil mou hrdost, rozhodla jsem se, že mu pravdivost svých tvrzení dokážu. Vyzvala jsem inspektora Knighta, aby namátkou vybral mou příští oběť z hostů baru. Jím vybraná oběť je... Kdo si prosím doplníš sám? Ďábelské, že? Velice lituji, že to muselo skončit takhle. S pozdravem, Jackie. Rozparovačka. Rozparovačka? To je elegantní detail, Jenny. Díky. Tak. Davide, proč mi nevybereš oběť? Jste blázen? Já to myslím vážně. Ani mě nenapadlo. Co se ti nezdá? To je směšný. Ne, nemusíte mi nic dokazovat. Já vám věřím. Užíváte teď nějaké léky? Pokud se mi chceš vysmívat, byla bych ti vděčná, kdybys udělal, oč jsem tě žádala. Víte, že to udělat nemůžu, Jenny. Protože máš trochu nahnáno, že jo? Pane bože. Já jsem policista. A vy to víte. Vždyť jste inteligentní. Lichotky. To se dalo čekat. No tak Davide, ukaž, co v tobě je. Chyť se té příležitosti. Jestli se ukáže, že jsem si vymýšlela, mého dopisu si nikdo nevšimne, prostě popřeš, že by se se mnou někdy setkal. O nic nepřijdeš. Nabízím ti kšeft. Vyber toho dnešního nešťastníka a já ti povím všechno, co budeš chtít vědět. Co pak? Ještě jedno, pane? Ne. Pardon. Dobrý. Tak víte co, Jenny? Ano? Tak třeba